se odchází do rosin celků o mistrovské body, že je opaská, do terén vítězí herce poměru 2. Řekni něco ze snowboardiáku, Honzi. Řekni něco ze snowboardiáku. Co mi ze snowboardiáku? Dělej. Co mi ze snowboardiáku? Ne, to máme. Řekni ze snowboardiáku. No dobré, pozri to. A co řekni ze snowboardiáku? Co mi ze snowboardiáku? Kurva. Co mi ze snowboardiáku? Umíš? A koupím ti čokoládu. Řekni mi, co umíš ze snowboardiáku a koupím ti čokoládu. Nahlas. Nahlas. Nahlas.